Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a asi před minutkou u nás zazvonil Ježíšek a já jsem se rozhodla, co jsem si rozbalila, ale co ještě budu rozbalovat, vám natočit. Takže jako první tady hmatám, jsem si rozbalila takovýhle krásný pyžák, takovýhle kalhoty, a takovou úžasnou mikinu Elzy a Anny. A Anna se mi to nechce ukazovat. A ukážu vám jí, hele, tady vypadá Elza a Anna. Tady něco rozhat. Tady je prázdný obálná kytar, děláte se radu? Haló, bale. Tak já jdu pát. Tam něco je, tam něco je. Já jsem si hrozně moc vždycky přála kytaru. A tohle je něco neuvěřitelného. Tohle je kytara. Chápete to? Tak jako já nevím, ale vždycky jsem si přála. Tak vám na ní něco zkusím zahrát, ale nevíte se, když to bude vypadat jak blbá holka. Jak ne já. No tak moc se mi to nepovedlo, moc se vám omlouvám za tma, jestli říkám, že to je takový tmavý. Je zima. A takže čau, dejte lajky, komentáře a odběry. Jestli si taky přejete, tak je to a co vám dal Ježíšek, tak čau.